Tak ahoj u dalšího dílu našeho seriálu. Po delší pauze je vidět, že názvem předchozího dílu Těžce o ničem jsem vás odradil, i když to není pravda, že by byl o ničem. Zmínili jsme si tam třeba olovo, ukázali jsme si tam pár drobností ze hry, přijel jsem pozdě a zopakovali jsme pár drobností jen tak zběžně. V tomhle díle to máme nabitý, uvidíme, co všechno zvládneme. Jak vidíte, čeká mě cesta z Prahy až do Kyjova. Uvidím, jestli celou nahraju v jednom díle. Navíc tady mám spoustu různých námětů, spoustu poznámek. Takže jdeme do toho. Mezitím jsem taky trošku vylepšoval kamion. Můžete vidět v praxi dodatek DLCčko, které se teď objevilo. Je to ten potisk, ten skin tahače. Za tuším 2 eura jste si mohli koupit halloweenský set. Patrně si pořád ještě můžete koupit. Halloweenský set různých potisků, je tam třeba tenhle vlk, je tam smrtka, je tam ohnivý drak a ještě myslím pumpkin. Navíc jsem si vybavil tahač světlama. Mám už asi i nejlepší motor, co je ve hře. Pro tenhle kamion. A jak vidíte napravo, tak mám na přístrojové desce už navigaci, takže nemusím zapínat tohleto okýnko. To si ovšem občas zapnu pro kontrolu. Vezeme teda rajčata a máme to zvládnout za 24 hodin. Uvidíme, kolik nám to opravdu bude vycházet. Tak. A budeme muset tankovat. Jak jsem zmiňoval v některým z předchozích dílů, že mám problémy s grafikou, tak je vám pořád, hrál jsem si s ovladači a výsledek je takový, že možná, že mi to teď, to mám ještě v horším stavu, než to bylo. Nicméně jakékoliv problémy s grafikou, které vidíte ve videu, jsou určitě zapříčiněný YouTube nebo vaším špatným spojením, to určitě není na mý straně. Ne, vážně si myslím, že asi ne. Že se to přímo do hry neprojevuje. Akorát pořád nemám ten anti-aliasing dobrý. Tak. Někdy se chystám mluvit ještě víc o technické kontrole nebo STKčku, teď aspoň pár drobností. Může se stát, že vás bude STK čekat, jako třeba mě čekalo, tak jenom pár věcí, co mě zrovna teď napadne z hlavy, na který by to chtělo si dát pozor. Tak samozřejmě je to výbava, protože někdy, když je všechno na vašem autě v pořádku a oni přeci jenom chtějí trošku otravovat život, tak začnou najednou zkontrolovat, jestli máte lékárničku, jestli máte vybavenou. Mohli by vás otravovat i s tím, jestli máte správně v ní data spotřeby, jestli třeba není prošla a podobně. Docela oblíbená věc taky, na které vás můžu popotahovat nebo po vás chtít nějaký peníze bokep, aby vás nechali projít, je, že nebudete mít správně seřízený světla. Teď to nevidíme tady, ani to tady nejde seřizovat a navíc teď vůbec nesvítím, protože v téhle hře se zvedne nemusí svítit v žádné zemi. Nicméně světla většinou, aspoň u těch starších aut nebo u těch levnějších aut, postupně klesají a je potřeba to vepředu pod kapotou seřídit. No a samozřejmě to si člověk doma sám těžko udělá, pokud nemá opravdu rovnou garáž, nevyměří si to přesně podle
100 hledaných informací a nenakreslí si to na stěně, tak si to těžko naměří, těžko sám se řídí. Takže vás nutí, abyste si to nechal v nějakým pořádným servisu. Říkám pořádným z toho důvodu, že mně se stalo, že když jsem musel měnit ten hydrostator, nebo jak se to jmenuje, protože mi u jednoho světa odešel a nešli se řizovat, tak jsem chtěl i se řídit, jestli to nakonec, když to vymění, no a měl jsem je křivě. Zjevně to byl nějaký servis malý, který neměl ani rovnou plochu. Takže tehdy na technickým je taky doseřizoval, ale naštěstí tehdy neotravovali, teď to bylo horší. Teď mě chtěli vyhodit. Další věc, kterou jsem netušil, že se může stát, že vás budou chtít vyhodit, nebo vás minimálně aspoň varujou, že máte moc bílý blinkry. Moc bílý světlo. Jde o to, že blinkry mají být skutečně žluté a zřejmě z estetických důvodů mnoha auta, i Felicie, Octavie, mají, to je zajímavé, že se mi nezapnul předtím ten tempomat. Mají žárovky žlutý a sklíčka bílý, takže pokud na žárovce odejde ta barva, což většinou stářím, jak se to vypálí, tak se začne loupat, různě praskat, tak najednou ty blinkry nebudou vypadat žlutě, ale bílé. Vzadu se to může trochu plíct s couvačkama a podobně, když samozřejmě couvačky neblikají. Pokud to někdo nemá blbě seřízen, často teď vidívám různý nesmysly. Tak. Tady zrovna, když jsme přijížděli teď hranice do Německa, tak byla... Zůstaň tam. Tak byla cedule dost jednoduchá, ale jak můžete tady i ve hře občas vidět, ale většinou je to i na lepším rozlišení, na Full HD, hůř vidět, takže musím mít velký monitor, že doufám, že nejde dole. Že samozřejmě na dálnici v České republice jezdíme 130, i na rychlostní silnici, teda silnici pro motorová vozidla. Mimo tyhle silnice 90 a v obci normálně na normální silnici jedeme 50. Ale je dobrý samozřejmě vědět, že na silnici pro motorová vozidla, což je taková ta označená, taková ta modrá s bílým autem nakresleným zepředu, a nebo na dálnici v obci můžeme jet víc, 80. Pokud to samozřejmě není označeno jinak. To se tedy hlavně týká v Praze třeba nějakých okruhů, jako jižní spojky a podobně na některých místech, ale často je tam i 70. Tak, co dál? Jsme v Německu a já jsem zrovna nedávno v Německu byl na výletě. Takže halo, víkend je zdír. Jsme v Německu a tak zaujalo mě tam pár věcí. Například tedy to, že v Německu nemusí svítit. To znamená, tahle hra spíš odpovídá Německu. Spousta řidičů skutečně v Německu nesvítí, alespoň tedy ve východní části Německa, kde jsem byl odjážděn. Co mě docela i překvapilo, co jsem myslím viděl zrovna v Drážďanech, že někdy se vyskytne ve městě značka, že jste na hlavní silnici, taková ta, co bývá mimo město, to znamená trojúhelník s širší černou šipkou a příčnou čárou naznačující křižovatku. Ale běžně jsem viděl klasický čtverec na rohu, to není správně kosočtverec z hlediska geometrie. A žlutý jako klasicky, jako to známe tady. V podstatě značky se normálně neliší, to je výjimka.
Tak teď jsem přehlídl, jaký sjezd to byl. Jestli na ty Drážďany. Mimochodem z Prahy do Drážďan je snadný se dostat ať už autobusem jako Eurolines a podobně, kterým to většinou vyjde i levnějc a 15 minut rychlejc, a nebo vlakem. Já už jsme asi Drážďany přijeli. Nebo vlakem, což je v něčem pohodlnější. A trvá to tak 2,5 hodiny maximálně. Na cestě hned za hranicemi vás čeká dokonce i rychlík, je tam staví Bad Schandau, což je hezké lázeňské městečko. Nebyl jsem tam ještě, ale chystám se tam. Je tam třeba zajímavá úzkokolejná tramvaj, která vede k jakémusi vodopádu. No a potom se dostanete v podstatě až do Drážďan. Drážďany nemají metro. Drážďany mají hustou síť tramvají, Straßenbahnen. A taky se tam dá použít i S-Bahn, to znamená vlak, který tam jede po vyvýšených kolejích. Chtěl doprava. Vyvýšených kolejích a několik zastávek můžete využít, protože jako u nás v Praze je všechno zahrnuto do PIDu, tak tyhle S-Bahn jsou zahrnuty do VVO. Tuším, že Verbinden Verkehr Oberelbe nebo něco takového. To znamená, jde o integrovanou dopravu oblasti horního toku Labe v Německu, kam patří všemožní vlaky a tak dál, ale v případě těch Drážďan to vysvětlně i patří do drážďanský hromadné dopravy S-Bahn, takže na ně platí stejné lístky. Jestli máte na zónu, tak můžete přestupovat jak chcete, nebo třeba Tageskarte můžete mít na celou zónu, můžete celý den jezdit jak chcete. Není teda levná, stojí tuším 5 euro nebo 5 pade na jednu zónu. Nebo na dvě, teď si nejsem jistý. Hromadná doprava, že je samozřejmě tam taky složitější, co se týče toho, co můžete si koupit. Můžete využít nějakou Führerkarte, což je jako 4R, jako pro 4 nebo 4 dílky. A podle toho, kolik chcete pásem, takže když chcete dvě pásma, tak označíte dvě pásma. Nebo když jdete dva lidi dvě pásma, tak označíte všechny 4. Někdy vyjde výhodnic. Bychom měli vlastně natankovat, já jsem na to zapomněl. Nebo nám zase dojde benzín, to už by bylo blbý. No, tramvaje tam tedy mají hodně, docela i pravidelně bych řekl. Tak, ale Drážďany jsou v podstatě to spravidelné město a z části je to tím, že byly vybombardovaný. Takže tam najdete i spoustu moderních budov mezi starýma, což je docela rušivý, zvláště tedy u té nejznámější památky. No, to je výborný, teď mi vypadlo jméno, tak já to hodím do titulku. Která byla taky poškozená bombardováním. Taková ta kopule. Tam je Altmarkstadt. A je tam jakýsi kulturní centrum, nějaký výstavy, galerie a tak. A to je hrozně, hrozně ošklivá, velká moderní budova. Moderní, samozřejmě asi někdy v době před, já nevím, 70. leta nebo tak nějak.
Nicméně je tam pořád pár vybombardovaných míst, kde se furt nedohody, co tam vlastně budou stavět, jak to sanujou a tak dále a tak dále. A zajímavé je, že třeba zrovna tohoto je kostela, teď probíhají vykopávky a potom tam má být, už jsem zafinancováno, že se původní blok budov, který tam byl, postaví zhruba podobně vypadající. Budou ve skutečnosti třeba vevnitř moderní byty a tak, ale jinak to bude vypadat klasicky. To je dost zajímavý, to jsem teda u nás ještě snad neslyšel, že by dělali. A i když jsou i výjimky, třeba Mariánských lázních, tam taky chybí vlastně nějaké budovy, protože byly furt podmáčené, tak je zbourali. A chtěl se tam stavět, ale nakonec se rozhodli, že to nebylo úplně ono. Chtěli tam stavět, ale nakonec jste usoudili, že je to problém kvůli podmáčení. Tam jsou podzemní vody, protože tam byly kdysi bažiny v Mariánkách. No a tak tam teď ti udělat park, protože původně tam byl navržen park jedním člověkem, který celkově udělal sadové úpravy v Mariánských lázních a udělal z nich vlastně lázně. Tak podle těch jeho plánů to chtějí udělat. No ale jinak je to dost výjimka, třeba teď v Praze se furt hádají o místě u Kotvy, kde byly nějaké Alžbětiny lázně, byla to pí krásná budova, nevím teď jakého druhu, jakého stylu, ale snad měla být zbourána kolem druhé světové války Němci, aby se tam vytočili z tanky. No a teď se tam plánuje samozřejmě něco moderního, různě se dohadují něco, ale tančící dům a tak podobně. Škoda, že kdyby třeba se pokusili obnovit tyhle lázně zvenku, vevnitř udělat třeba úplně kdo ví co, tak si myslím, že by to bylo mnohem by se to setkalo s větším pochopením většího množství lidí. Přece jenom zvlášť u nás v Praze, když máme většinu toho vyslovně historičtějšího centra zachovanou. Samozřejmě zrovna tady u té Kotvy, tam je spousta budov, které nejsou staré. Ale třeba takové Palladium, tam nezbourali bývalé kasárny, ale zachovali to zvenku v podobném stylu, jako to bylo, takže tam zrovna třeba je to hezky, jak to udělali. Co mě v Drážďanech zaujalo, ještě možná tak, jdu docela rychle, možná tak třeba tam v jejich to je zrada v téhle hře, vždycky tyhle ty sjezdy. Třeba jsem tam viděl kasičku na obnovu a tam byl Zwingru, jestli se nepletu, a ta byla zajímavě dělaná, tam vás to nutilo k tomu přispět víc peněz, protože tím, že jste přispěli, když jste tam hodili minci, tak postupně se tam vyvažovalo jakási váha s tím, že až se převáží, což nevím, kolik tam psali teď, že bylo potřeba asi 10 deka, tak to spustilo nějaký zvonkohru. Byl tam strojek. Samozřejmě budete vychytralí, tak tam můžete házet třeba české mince, které budou mnohem levnější, za stejnou hmotnost dají a podobně. Já jsem tam hodil asi euro, ale to nestačilo. Co ještě? Všiml jsem si tady v této východní části Německa, že docela často dělají zajímavou věc, že třeba i k různým panelákům a různým starším budovám přistavují balkóny. Budovy, které balkony neměly, a tak prostě udělají zvenku konstrukci, která tam dá balkony. Má to někdy nevýhodu, že to pak může stínit těm lidem, kteří balkon nemají, nebo kteří prostě jsou vedle. Může to rozrážet vítr, ale je to docela zajímavý způsob, jak hodnotit byt. A co mě velice zaujímalo, že v Německu mají automaty na cigarety, docela často volně dostupné. Tak doufám, že teď většina mladých, kteří viděli tohle video, se nepoženou do Německa, aby si tam koupili cigarety. Ale překvapuje mě to, zrovna u Němců bych to nečekal.
To je v tuhle chvíli asi všechno, co mě tak napadá k Německu. Určitě si na něco ještě vzpomenu. Německem ještě nějakou dobu pojedeme, ale myslím si, že tahle epizoda už je docela dlouhá. Já už budu potřebovat odpočinek za 3 hodiny nejdřív herní, teda nejpozději. Takže najdu odpočívadlo a tenhle díl ukončím. Případně nahraju nějaký další v zápětí. Rozhodl jsem se přidávat do tohohle seriálu, když zrovna se neděje něco zajímavého, jako třeba když nabourám. Pověsím se na závoru, jak vy, jak můžete zjistit v příliš odolné mýtné bráně. Tuším druhá epizoda, nebo dokonce první. Tak, že budu přidávat i nějaké další poznatky, vědomosti, zajímavosti z různých oblastí, co mi něco říká, co jsem se zrovna dozvěděl. Minule to tedy bylo to olovo, pokud se někdo učí chemii. Teď bych se snad rozloučil jednou věcí, protože jsme na internetu a na internetu se používají internetové adresy, takzvané URL. Častý omyl mnoha lidí je, že adresa musí obsahovat to www. Není to pravda, v příštím díle se o tom víc rozpovídám, ale obecné pravidlo je, že zadávejte internetovou adresu do prohlížeče tak, jak jste ji dostali. Když vám ji někdo dal z www, dejte tam www, když tam není www, tak ho tam nepište. Zbytečně si někdy přidáváte práci, protože to psát. Ale proč jedu sem, když chci na parkoviště? Některé z minulých her se mi povedlo jet na poslední chvíli, abych dostal pokutu za nedodržení odpočinku. Až takhle jsem byl někde, hledal jsem, kde přesně mi ta hra vyhodnotí, že si můžu odpočinout. Jako třeba teď mi to nechce vyhodnotit. To je neuvěřitelný, teď už mi to vyhodnotí. A těsně pár sekund předtím, než jsem to objevil, tak vydal pokutu. Dobře, tak to nic. Ne, já v téhle sérii chci parkovat pořádně. Takže by teda ježdění proti směru tady. Aha, už vidím, tam se musím zařadit. Teda tady taky to vypadalo jako parkovací místo, ale zjevně to tam hra správně nevyhodnocuje. Tak, podíváme se, co mají v obchodě. To není dobrý. Pojedeme do myčky, ne? Vypadá jak logo. Nevím, duším EMV. A těsně, málem jsem si škrtnul. Tady je zase obsazeno. Takže v tomhle díle sice neparkujeme s návěsem tak, abychom ho odstavili a získali prachy. A přesto si tu užijeme manévry s návěsem, tak aspoň to není nezajímavý konec. Tak a teď mě to naštve, protože mě to třeba nevyhodnotí, že tady můžu. Tyjo, ta hra mě někdy štve. No, konečně. A tak je to dobrý. Takže mějte se u dalšího dílu.
Vyjde někdy patrně brzy po tomhle, ale budu ho muset zpracovat, budu ho muset nahrát, takže to může trvat několik dní. A šťastnou cestu, pokud někam jedete. Čau.